Vítejte v žádané lokalitě na Proseku. Nacházíme se asi 3 minuty od metra C Stříškov v klidném místě ulice Bohušovická. Dnes tu máme krásný byt 3KK po celkové rekonstrukci. Pokud hledáte něco, kam se můžete hned nastěhovat, neváhejte, protože tento byt se v nabídce moc dlouho neohřeje. V blízkosti je veškerá občanská vybavenost, tak jak to od bytu v Praze každý čeká. Za zmínku stojí školka hned vedle domu, čili vaše děti nebudou muset nikam dojíždět, ale můžete je dovést do školky po cestě do práce. Odpoledne si mohou pohrát na hřišti, které je taktéž hned u domu. Pokud byste potřebovali lékaře, poliklinika je hned u metra. Pojď rychle, ať nám to neuteče, cestu máme umetenou. A teď k samotnému bytu. Tady nečekejte žádný umakar. Byt je opravdu po zdařilé rekonstrukci, která proběhla v létě 2019 a skládá se z chodby, do které se dostaneme do dvou neprůchozích pokojů, z nich jeden slouží jako ložnice a druhý jako pokoj pro děti. Dále se dostaneme z chodby ještě na samostatnou toaletu a do koupelny s vanou, kam se vejde i pračka se sušičkou a poslední pokoj slouží jako obývací pokoj s chytře schovaným kuchyňským koutem. Komora je hned na patře a poslouží na uschování věcí, které nechcete, aby vám strašily v bytě. Ve spodním patře je také kočárkárna. Pojďme si to shrnout. Budete bydlet na klidném místě, krásném bytě a mít na dosah ruky vše, co ke spokojenému životu potřebujete. Za 15 minut jste na Václavském náměstí, za 10 minut v centru Letňany a máte tu spoustu dalších možností. Ozvěte se co nejdříve, ať vám tato skvělá příležitost neuteče. Kontakty na nás jsou na konci tohoto videa. Pěkný den a těšíme se na prohlídce.